No nazdar. Dneska si povíme věc, ve který spousta lidí tápe, když se chystají pořídit si solární panely k boileru. A to, jaký panely si mám pořídit a kolik jich má být. Ukážu to na dvou příkladech. Jeden příklad je můj, to jsou panely amorfní. A druhý příklad jsou panely, které mi přišly tady v dotazu. Je potřeba si říct zásadní rozdíl mezi výkonem a příkonem. Příkon je to, co je spirála při určitém napětí schopná odebrat, respektive co topná spirála odebírá při konkrétním napětí. To, co má na sobě napsaný, je většinou udávaný pro 230 V, ale když do ní pustíte napětí menší, tak její příkon bude taky menší. A výkon, to je to, co vám dávají panely. A spousta lidí tápe v tom, jak tyhle ty dvě věci přizpůsobit tak, aby to fungovalo co nejlíp, aby nevyhazovali peníze a aby jim to fungovalo. Tady je potřeba si ještě říct, že pro to připojení panelu k boilerům mám v podstatě dvě možnosti. První možnost je, že to připojím bez regulátoru a tam je lepší, když výkon panelů při tom určitém napětí je vyšší než příkon, který ta spirála je schopná odebrat. Vzhledem k tomu, že ty panely jsou proudový zdroj, tak to pomůže využít nějakým způsobem ty panely i v době, kdy je horší počasí. Tohle to jsem popisoval v mnoha videích a asi nemá cenu se k tomu teďka vracet. Jestli se k tomu chce někdo vrátit, tak se podívejte na starší videa, odkaz tady dám. Druhá možnost je připojit to s regulátorem a ten regulátor mě přizpůsobuje vlastně tu zátěž panelů jejich aktuálnímu výkonu. Regulátorů je několik, zase jsem o tom dělal videa, ale výkon těch panelů by měl být menší než příkon té spirály a to proto, abych výkon těch panelů využil maximálně. Já samozřejmě můžu mít větší výkon než příkon, ten regulátor by to měl zvládnout, minimálně ten regulátor, který jsem navrhnul já, tak s tím nemá žádný problém. Ale tam člověk nevyužije výkon těch panelů úplně a je to z určitý míry tak trochu vyhazování peněz. Jediný, kdy to má smysl, je v případě, že chci mít stabilní výkon, pokud možno po celý rok, tam je dobrý ten výkon těch panelů mít malinko předimenzovaný, ale je potřeba se podívat, jestli ten regulátor to zvládne. Takže dneska si ukážeme takovou pěknou tabulku a v té tabulce se dá celkem jednoduše a bez velkého počítání najít, jaký napětí a jaký výkon na panelech se hodí ke spirále v boileru, kterou zrovna máte. No, s touhle tabulkou to, myslím, dokážete dát dohromady i s obyčejným sčítáním, ale jestli budete mít k tomu ještě nějaký dotazy, tak samozřejmě tady pod videem můžete se ptát. Takže příklad číslo 1. Mám 6 panelů starých a na štítku je napsáno 90 W 60 V. A co já s nima můžu udělat? Jedno napětí je těch 60 V, to je pracovní napětí při maximálním výkonu VMP. A potom tam obvykle bývá ještě VOC, anebo maximální napětí, jak tomu kdo říká, a to je 75 V. A jestliže ty panely nejsou dostatečně zatížený, a v tomhle tom případě jejich výkon možnej je podstatně větší než odebíraný příkon, tak se mi to na to VOC může dostat. Tohle je docela důležitá věc, kterou je potřeba uvažovat hlavně z hlediska nějaký bezpečnosti. Určitě to na tom VOC bude, když budu mít rozepnutý termostat. Tak 75 V, to je teda nějaká taková letní teplota a já třeba jsem na podzim na těch panelech naměřil i 80. Takže tady budu počítat s 80 V. Těch 6 panelů dohromady mi může dát až 540 W. Já ty panely můžu zapojit třema různýma způsobama. Buď je zapojím všechny do série a vznikne mi z toho 360 V systémového napětí, nebo je můžu zapojit po třech a ty trojice zapojit paralelně a potom mám 180 V systémového napětí, anebo je můžu zapojit
po dvojicích a potom mám 120 V systémového napětí. Teďka z těch bezpečnostních důvodů musím ale uvažovat o napětí VOC. To znamená, že se mi ty tři zapojení rozdělej na 180 V, 240 V a 160 V. Těch 480 V ovšem je dost vysoký napětí a já budu na tohleto napětí těžko schánět nějaký regulátor a napřímo to připojit taky nemůžu, respektive neměl bych, protože riskuju, že mi schořej spirály. Takže 480 V, 6 panelů v sérii můžu rovnou zamítnout. To je nesmysl. Zbydou mi dvě možnosti, 240 V a 160 V, a chci ty panely připojit k boileru. Můj boiler používá 1 kW spirálu a teďka se podíváme, jak to pasuje k těm panelům zapojeným na 180 V. Na těch 180 V ta 1 kW spirála má příkon 0,61 kW neboli 610 W. Jestliže je to 610 W, tak ten příkon je vyšší než maximální výkon, což je 540. To znamená, že tam nemůžu použít přímý připojení, měl bych použít regulátor a ten regulátor mi to samozřejmě bude stabilizovat na těch 180 V pracovního napětí. Když bych to chtěl zapojit na 120 V pracovního napětí, respektive 160 maximálního, tak ten odběr při 120 V je docela malej. Příkon té spirály bude jenom 270 W. To znamená, dostupný výkon těch panelů je téměř dvojnásobný. A vypadá to jako docela blbost. Nicméně, pokud mi to vyleze na 150 V, což se mi ve slunečný den může stát, tak ten výkon je až 430 W. Takže to není ideální, ale není to taky úplně nepoužitelný. Já to teďka takhle používám a mám těch panelů teda 8, takže ten přebytek výkonu je ještě větší. Mně ten přebytek výkonu pomáhá mít těch třeba 370 W i při horším počasí, což je docela dobrý. Nicméně, pokud bych ty panely chtěl využít naplno, tak bych rozhodně neměl mít spirálu 1 kW, ale větší. Já mám možnost to připojit i na 1,5 kW. A tady je vidět, že ta 1,5 kW spirála už má při 120 V 400 W příkonu. To znamená, tam už je to trošičku lepší a už na 140 V se dostanu přes maximální možný výkon těch panelů. Takže tam si můžu dovolit to připojit i bez regulátoru a můžu si to dovolit připojit i s regulátorem. Problém to není. Pokud bych měl 2 kW spirálu, která je nejběžnější, tak by to na těch 120 V mělo 540 W. To znamená, že pokud já mám 6 těchhle z těch panelů a chci je maximálně využít a mám spirálu 2 kW, tak s regulátorem je ideální je zapojit na těch 120 V. Kdežto, když mám 1 kW spirálu, tak je lepší to zapojit na těch 180 V. Tak teďka příklad číslo 2. Ten je už trošičku aktuálnější, protože pracuje s panelama o větším výkonu. Řekněme, že mám možnost koupit panely 545 W, 42 V. To je celkem obvyklá hodnota. Ty panely mají pracovní napětí 42 V a maximální napětí 50 V. To se bude dobře počítat, takže budeme mu věřit. A chci vědět, jestli si na ten svůj boiler mám těch panelů koupit 6, nebo si jich mám koupit 5, a nebo si je mám koupit 4. Tady je to hodně o penězích. Je potřeba k tomu udělat nějakou analýzu a začnu teda se 6 panelama. 6 panelů ale můžu připojit třema různýma způsobama. Celkový maximální výkon bude skoro 3,3 kW, což je hodně dobrý. A můžu je připojit zase všechny sériově, to znamená 250 V pracovního napětí, nebo je můžu připojit 3x2, je to 126 V pracovního napětí, anebo 2x3 a je to 84 V pracovního napětí. Vzhledem k tomu, že to pracovní napětí musím navýšit ještě na to VOC a dostanu se na 300 V, 150 V a 100 V. Teď 300 V už je trochu moc.
protože ty spirály, speciálně pokud bych to chtěl připojit napřímo, jsou dělaný na 230 V, 250 by ještě zvládly, ale 300 V to už by mi pravděpodobně jako schořeli, takže 300 V nebrat. 150 V je naprosto OK, s tím není žádný problém, ale 100 V, respektive 84 V, už je málo. Při takovémhle napětí do standardní spirály nemá cenu takovýhle výkon pouštět. Zbyde mi v podstatě jenom jedno zapojení, 126 respektive 150 V, 3,2 kW. Další možnosti jsou 210 V z 5 panelů, 2725 W a 168 V ze 4 panelů, 2180 W. Tady už neuvažuju to paralelní zapojení, protože 5 panelů jinak než do série zapojit není možný. A 4 panely zapojit 2x2 nemá cenu, protože to napětí by bylo stejně nízký, jako když jsme měli 3x2. To taky nemá žádný význam. Samozřejmě z bezpečnostních důvodů musím počítat s navýšením těch napětí. 150 V je pro regulátor OK, bez regulátoru taky. 250 V je celkem na hranici, ale regulátor by to zvládnout měl a spirály taky. 200 V naprosto OK, tam není žádný problém. Tak tady ty tři zapojení v podstatě se liší jenom v tom, kolik peněz do toho chci vrazit a jaký výkon chci. Ale samozřejmě teďka se musím podívat na to, jestli to můžu k tomu boileru připojit. Tak začneme tím zapojením 126 V 3270 W. To je docela komplikovaný. Když se podívám na 130 V v tabulce, tak 4 kW spirála má jenom 1,28 kW. To těch 3,3 kW moc dobře nevyužiju. Jsem úplně na konci tabulky a tohle z toho, kdybych připojil, tak by mi to zajistilo celkem stabilní přísun tepla během téměř celého roku. Z hlediska návratnosti by to ale nebylo nic moc, protože já bych při slunečným počasím z těch panelů využíval hrozně málo. V podstatě můžu říct, že 3,3 kW je zbytečně velký výkon na to, abych to v normálním boileru využil. Nicméně na nějaký velký boilery nebo akumulační nádrže se to může hodit. A určitě by to sneslo mnohem větší zátěž. Sneslo by to klidně 6, 7, možná 8 kW příkonu. Ale to si tu tabulku musíte natáhnout ještě kus, to by se mi nevešlo na obrazovku. Tak teď se podíváme na těch 2750 W 210 V. A to je docela zajímavý pro spirály s příkonem od 3 do 4 kW. Když se k tomu připojí regulátor, tak to by mohlo fungovat docela dobře. Ty 3 kW tam není ta podmínka, že by ten aktuální příkon byl vyšší než maximální výkon těch panelů, ale je to jenom o kousíček. 3,25, 3,5, 3,75. Tohle to zajistí, že se ty panely využijou poměrně efektivně. Pokud bych to chtěl připojit bez regulátoru, tak se dostávám na příkony mezi 2 až 3 kW. Tam na těch 210 V všechny tyhle ty spirály splňují tu podmínku, že ten příkon má být menší než maximální výkon. A samozřejmě to napětí může stoupat i přes 230 V, může stoupat až těm 250. Nemám to v tabulce, ale asi si to umíte představit, že tohle bude fungovat taky docela dobře. Když se podívám na to poslední zapojení, 4 panely, z hlediska peněz je tohle nejúspornější samozřejmě, tak mám 168 V pracovní napětí, takže se podívám do tabulky, tam mám těch 170 V a já mám 2,2 kW příkon na 4 kW spirále při tomhle napětí, což je celkem ideální pro to, abych tam použil regulátor. 3,75 je na hraně, ale fungovat to samozřejmě bude taky s regulátorem, žádný problém. Pokud bych to chtěl připojit bez regulátoru, tak se dostávám tady do té oblasti, kde ten příkon té spirály je o něco menší než výkon těch panelů. Dostávám se tam
přes ty 2,2 kW, někde na 190 V, 200 V, poměrně kdekoliv tady se dá pohybovat. Samozřejmě bez regulace to bude fungovat zase jenom při dobrým sluníčku, ale teoreticky se to použít dá. Rozhodně to chce spirály s příkonem kolem 3 kW. Takže tahle ta tabulka celkem jednoduše umožňuje si vyhledat, jak se ty panely mají zapojit, aby člověk nepřetěžoval ani panely a nepřetěžoval ani ty topné spirály. Jestli k tomu někdo máte ještě dotazy, tak se samozřejmě klidně ptejte dole v komentářích. Když ty dotazy budou nějaký zásadní, tak třeba udělám i nějaký doplňující video. No, jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr, nebo takový ty věci. A mějte se a ať vám svítí sluníčko.